Sebevražda, konečně. Fakt ji spáchám. Zkusím jim brnknout. Třeba si někdo novej bude chtít pokecat s legendou. Nůž obráka v lese, smrt mnoho světi nese, a říme... Já mám tě tak rád, já mám tě tak rád. Odpověď tvou chci znát, páč svět je plný blouznivců a ztrát. Co ničí nás? Proč nás nenechají být? My dva spolu chceme žít. Ve dvou to jde s nás. Já mám tě tak rád. Já mám tě tak rád. Dneska ještě neumřu.